Poločas 0-0, pak se to začalo sypat. Čím to bylo? Jako to nešlo už udržet v té druhé půli? Jsme dostali v 37. minutě ten gól a myslím, že na to vzalo trošku, jakoby, nechci říct jako motivaci, ale srazilo nás to dolů a už jsme se skoro nedostali k bráně pořádně. Měli jsme tam, myslím, za druhý poločas jednu jedinou střelu na bránu. Ale tohle jsou ty góly, ty první dva, který si dostal, takový haluze? No, klasické Teplice, no. Když dostaneme góla, tak je to takový nějaký smolný. Bohužel Vondy to chtěl zachránit a přes Lítko se to dostalo brány. Ondrášek. Ano. No a tady Vítík bude hlavičkovat, ale zase jako... Škoda, no, rozehrána standardka o Spartě. Myslím, že jsi to mohl vyrazit, ne? To se já nějak přesunul, no. Pomalej. Pomalej přesun. No, Kubo, projevuje se v těchto dnech a týdnech v tobě ten Sparťan, jako sparťanské srdce, protože mám pocit, že takhle blízko v úvozovkách titulu jste už dlouho nebyli. Dlouho, viď. Tak uvidíme, no. Uvidíme, jak jsou dvě kola do konce. Dvě kola a pak nadstavba. No, tak uvidíme. Já myslím, že by se to mohlo ještě jako zamotat. Sparta ztrácí 3 body na Plzeň, 4 body na Slavii. No, tak jako cítíš z té současné Sparty, že to je mužstvo na titul? Tak věřím jí, pochopitelně. To je těžký. No, já si myslím, že náš čas ještě teď není. Na rovinu, to říkám. Myslím si, že náš čas ještě přijde. Že ta cesta bude ještě trnitá, nechci říkat příští rok nebo to, ale že ještě potřebujeme chvilku čas. Samozřejmě, kdyby se to povedlo letos, myslím si, že všichni budeme rádi, ale myslím si, že náš čas ještě přijde. Jakube, jejich čas ještě teprve přijde? Souhlasíš? Já si myslím, že se to tak rýsuje, no, tak chviličku to stagnovalo, ale to se tak děje. Prostě to je normální, no, je to všecko vlna, celý vesmír je vlna, že jo, všecko je vlna, jo. Všecko je vlna? Vlna, jistě. No jako vlna prostě. Takhle jako jo? Sinusoida prostě všecko, každá myšlenka, všechno, co se, světelná vlna, všechno je vlna. Takže i výkony Sparty jsou vlna. Ano, ano. Jan Koller vidí třeba velkou zbraň Sparty v tom domácím prostředí, protože když se podívám na ligu a na domácí zápasy pod Pavlem Vrbou, 22 zápasů, 20 výher, 2 remízy. Moc se o tom nemluví, jo, protože když Sparta třeba občas klopítne, tak buď je to venku, anebo v jiné soutěži, ale v lize prostě takhle dominuje doma. Přesně tak, no, že Sparta ztrácí ty body venku a doma si věří, i ty soupeři tam jezdí s větším respektem, takže samozřejmě to, by to mohlo hrát roli a budou hodně rozhodovat ty zápasy v té nadstavbě, kdy budou vlastně narazit na sebe i ty týmy, ty 3 týmy, které si to rozdají o ten titul, takže to, já si myslím, že to bude zajímavý až do konce ligy. Tomáši, ty jsi ale i Sparťan, dá se to tak říct pořád? Samozřejmě fandím Spartě, no. Fandíš? Fandím. Takže jsi jako nebyl zas až tak smutnej, nejdřív jako jo, ale pak si řekl, tak aspoň, že to byla Sparta dneska, ne? Ne, to si neřekl. Ne, na tom hřišti samozřejmě chci porazit, ukázat se, ale ostatní výsledky jakoby sledu a chci, aby byla první. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.